Tak děkuji, dámy a pánové, pěkné odpoledne. No, já těch poznámek mám tolik, že by to tady bylo možná na hodinu, tak já nebudu zdržovat, zkusím to vzít telegraficky. My se dokonce možná, když jsem to poslouchal, i shodneme, všichni, co tady dneska mluvili, aspoň tady, nevím jak v Senátu, na tom cíli. Na tom se možná shodneme, to znamená pomoct pokud možno co nejvíce dlužníkům, já dodávám těm, kteří chtějí, aby jim bylo pomoženo, kteří to myslejí skutečně vážně, kteří jsou ochotni pro to něco udělat, pomoct ale zároveň, nebo respektive neblokovat a nepoškozovat seriózní věřitele a vrátit ty lidi z té šedé zóny do oficiální zóny, aby platili daně, odváděli sociální a zdravotní pojištění. My se ale možná, kolegové, neshodneme na té cestě, jak toho dosáhnout. A myslím si, že průvodní jev toho je ta míra dezinterpretace těch jednotlivých návrhů. To je podle mě takový nepřímý důkaz toho, že když člověk chce někoho někam vmanipulovat, tak ten jeden návrh nějakým způsobem ostrakizuje a tomu druhému dá vlastnosti, které nemá. To je ten, já tomu říkám, dalmatinský svět, černobílý svět. Senátní verze pomůže dlužníkům a pomůže systému, zatímco ta sněmovní verze taková není. Sněmovní verze zahltí soudy, senátní naopak je odbřemení. A když pak půjdeme do těch vnitřností, tak zjistíme, že to tak zdaleka ani není. Já jsem rád, že se shodneme aspoň na tom minimu, že i ta sněmovní verze výrazně, velmi výrazně mění tu situaci oproti současnému stavu. A když se podíváme na některé ty věci, které tady zazněly, tak věřitelé už i v té sněmovní verzi mohou podávat ty návrhy na zrušení, samozřejmě. To znamená, že to není tak, že Senát jde na ruku věřitelům. Není, to už je v té sněmovní verzi. I v té senátní, i v sněmovní verzi ty soudy to mohou přezkoumávat a dokonce mám obavu, že v té senátní verzi se najde víc věřitelů než v té sněmovní, kteří budou žádat ukončení té insolvence. A já vám řeknu proč. No protože v momentě, kdy oni přece tu motivaci musíme hledat na straně dlužníků i věřitelů. Ale vy ji hledáte jenom na straně dlužníků. Jakou motivaci participovat na tom celém stavu bude mít věřitel, který dopředu bude vědět, že bude mít nula, nebo téměř nula, nebo kladnou nulu? No tak v té chvíli samozřejmě bude mít motivaci nulovou. No protože tak to bude se snažit přerušovat, dávat to k soudu a v té chvíli to je vždycky k tomu soudu. Ty soudy budou zahlcené. Na konci i v průběhu. Sněmovna tady na tom pracovala, jak bylo řečeno, rok. Myslím si, že na konci došlo k dohodě v zásadě všech, nebo téměř všech poslaneckých klubů. Prošlo zde celá řada pozměňovacích návrhů, které zohlednily ten vyvážený postoj mezi zájmy dlužníků, věřitelů i státu konec konců. Senát za pár týdnů udělal změny, které podle popisu některých poslanců jsou právě revoluční. Ale on to hezky řekl kolega Bauer, vyškrtnutím dvou paragrafů, přidáním naopak jednoho nového, už jenom z logiky věci nevznikne přece úplně diametrálně odlišná, zachraňující norma. To přece není možné. To má celou řadu konsekvencí, celou řadu dalších vlivů. Mě z tohoto úhlu pohledu trošku mrzí to jednání toho Senátu, protože podle mě, kdyby tam byla ta upřímná snaha najít to řešení, tak si pozvou poslance z podvýboru pro exekuce, který jsme se tomu věnovali 6x, 5x, 7x, jsme se sešli po 4 hodinách. Pozvou si tam autory těch pozměňovacích návrhů, aby si poslechli originál a nikoli v dezinterpretaci toho, co ten paragraf znamená. Pozvou si tam zpravodaje. Zatímco teď jsme v pozici,
která je jasná podle ústavy. My buď budeme hlasovat pro senátní verzi, nebo pro sněmovní. Já i kdybych připustil, že některý z těch návrhů senátu třeba směřuje správným směrem, tak se s tím nedá nic dělat. Protože my můžeme přímo buď sněmovní nebo senátní. Ale tomu se dalo zabránit, kdyby tady fungovala komunikace mezi senátem a sněmovnou. A to mě mrzí. Podle mě tady úplně vypadlo to, co vlastně to oddlužení je. A je potřeba to podle mě znova podtrhnout. Oddlužení jako osobní bankrot, spíš lépe řečeno. Je to vlastně výsledek, řekněme, fungování civilizované společnosti, která dá lidem, kteří se do toho dostali, často nezaviněně, ale často zaviněně, to zas pozor, zase nebuďme černobílý svět, že z dlužníků děláme nevinné oběti a z věřitelů predátory, někdy to tak je, to já přiznávám, zejména z těch případů z minula, nikoli současnosti, ale nikdy to tak není. Tak přece ten motiv toho dlužníka by měla být samotná možnost oddlužení. To znamená samotná možnost, že vlastně začne znova, protože jinak by se v tom motal až do konce života. To nikdo nechce. Já bytostně nesouhlasím s tím, že ty dlužníci budou spekulovat v momentě, kdy jim nebude bezpodmínečně garantováno, že budou oddluženi. Tu garanci přece nemá nikdo. Jakou mají dneska garanci ty dlužníci, co platí? Jakou mají garanci věřitele, že něco dostanou? Co to je vůbec jakoby za nějaký pojem, že někdo musí mít dopředu něco garantováno? My jsme úplně zapomněli na ten původní záměr je, že tady je osobní bankrot, někdo se dostal do svízelné situace a má možnost se oddlužit. A my jako politici, jako stát, vlastně za ty věřitele rozhodne. Věřitele, ty si odmažeš část té pohledávky. Teď mluvím za ty seriózní věřitele. Určitě mě nikdo nepodezírá, že bych tady hájil nějaké lichváře. A tohle se podle mě z toho úplně vytratilo. Ten motiv toho, jdu do oddlužení, mám možnost po 5 letech na restart. A najednou se z toho stala, jakoby skoro bych řekl, jakoby povinnost a už to tady bereme za automatické a jenom to zjemňujeme. Myslím si, že v tomhle tom to nepoškodí v důsledku potom jenom ty věřitele, ale i ty dlužníky, kteří dneska platí a dneska dělají maximum a žijí od vejplaty k vejplatě. A jak ti k tomu přijdou? Ty své závazky splácí, ale ono to jde i nějak udělat, když to řeknu eufemisticky, jemněji. Spojením, já si myslím, že ta novela sama o sobě navíc nedělá celek. Ten celek dělá to, co ještě půjde kolem toho. Tady bych připomněl dvě věci. První je zvýšení hranice, od které se těm věřitelům strhává, nebo pro věřitele strhává celá ta částka. Dneska je to zjednodušeně řečeno asi 15,5 tisíce, nechytejte mě za slovo. Připravuje se Ministerstvo spravedlnosti připravuje změnu, která by to zvýšila to nezabavitelné minimum nebo tu částku na dvojnásob, takže by od hranice 25 tisíc korun cca by se potom strhávalo těm věřitelům ta celá částka. Takže o 10 tisíc by se to posunulo nahoru. Což je paralelně s tím, a to je ten motivátor, to je ta motivace pro to, aby ten dlužník si vydělával víc, protože to všichni cítíme. Že když někdo vydělává 15 nebo 25 a zůstane mu v peněžence stejně, že motivován si najít lepší práci není. To je přece jasné. Vedle toho, tady je a může se s ní pracovat vyhláška ministerstva o odměnách insolvenčních správců. To je věc, která není součástí zákona. A tady přece všichni vidíte, že to je tak rozsáhlá norma, o které se tady rok bavíme. Tady, když uděláme nějakou změnu, aby jsme to chtěli zpátky, tak to bude trvat znova rok. Zatímco ta vyhláška, ta se dá udělat víceméně hned. A tím se dostávám oslým můstkem k tomu takzvanému 1+1, o čem tady mluvil zpravodaj kolega Chvojka. Myslel jsem, že když je zpravodaj, takže to přesně ví, o co tam jde, protože to je můj pozměňovací návrh. Tam přece ta motivace byla úplně jasná. Tam byla úplně jasná. Aby ten věřitel dostal alespoň tolik,
kolik dostane ten insolvenční správce. Jinak je to celé postavené úplně na hlavu. My tady vytvoříme systém, kde oddlužíme dlužníky, sociálně zabezpečíme insolvenční správce a pak, jestli něco doputuje k věřitelům, tak to je vis major, uvidíme. To přece je nespravedlivé, to přece musíte všichni cítit. Ale já jsem tím neřekl, že to je 1000 korun plus 1000 korun, jak je to dneska. Já jsem říkal, že aspoň minimum, co dostává insolvenční správce, by mělo jít k věřiteli a doufám, že aspoň na tomto se jako principu všichni shodneme, jinak je to právě ten systém pro systém. My užívíme ty prostředníky uprostřed a jestli něco doputuje dál, to už necháváme být. To je to, že to senátní návrh toto vypouští. Ale to se přece dá lehce vyřešit změnou té vyhlášky a změnou odměňování insolvenčních správců právě u těch případů, kde třeba ten člověk mu stačí na splácení svých závazků třeba 2500. No a v té chvíli, když ta odměna bude tomu úměrně snížena, tak se splní ta podmínka. Ale aspoň něco půjde tomu věřiteli. Zatímco za současného stavu by to mohlo znamenat, že tomu věřiteli nepřijde ani koruna. A nebo kdyby tomu člověku stačilo splácet 1200, tak insolvenční správce má těch 900 plus DPH a těch kolik 100 korun půjde věřiteli. To vám přijde fér? Mně v té chvíli, mně ne. Tolik tedy motiv toho takzvaného 1 plus 1. A teďka jedna věc, a tam já vidím cestu. My jsme se o tom trochu bavili na tom podvýboru, tam to podle mě zapadlo pod stůl celkem brzy, mě to teďka mrzí, možná to byla i moje chyba, měli jsme se o tom bavit více, a to je to, že my se tady přece bavíme o dluzích, které se tady nakumulovaly z minulosti. Já připomenu některé změny. Od 1.12.2016 platí zákon o spotřebitelském úvěru, který velmi limituje chování predátorských úvěrových institucí. Z těch 60 tisíc je to sníženo na nějaký počet 107, když jsem se díval nedávno. Jsou kontrolovány, registrovány u České národní banky, musí mít základní kapitál aspoň 20 milionů. Velmi se zpřísňuje to, že oni sami musí celkem dopodrobna zkoumat bonitu toho, komu půjčují. A v případě, že nikoliv, tak se stává ten stav, že se jim může vrátit jenom jistina a to jenom podle možností toho dlužníka. Takže přicházejí o úroky, o příslušenství a podobně. To znamená, ten zákon je velmi prospotřebitelský a kultivuje to prostředí. Kultivuje. Snížili se odměnu exekutorů, zmizely takové ty nesmysly, jako jsou rozhodčí doložky a ty všechny věci, kde ty všichni na tom parazitovali, na tom systému, který byl špatný a na tom se doufám zase všichni shodneme. Ale to je ta věc minulá. Takže já tam jako do budoucna vidím to, abychom my byli schopni odlišit dlužníka roku 2016 a dříve, dlužníka, který vznikl tím, že si vzal nějaký dluh u predátorské instituce, od dlužníka 2017, 18, 19 a tak dále. A v tom je přece podstatný rozdíl. Za mě ta senátní verze, byť můžu říct, že se třeba senátoři mohli snažit najít tu cestu, tak vytváří prostě do budoucna za mě ten morální hazard z toho, že je možné se těm dluhům vyhnout. A to zejména z úhlu pohledu všech nových dlužníků, ne těch minulých. No ale to je podle mě velmi nebezpečné. Pro věřitele i pro ty poctivé dlužníky, které by to ani nenapadlo. A vím, že tam byl ten návrh ODSky to změnit ta pravidla právě tím limitem 1.12.2016. A možná, že i ta debata, která proběhla v Senátu, k tomu možná vybízí, a pojďme se o tom možná do budoucna bavit, ale pojďme to odlišit, protože ta doba je úplně někde jinde. A my jsme mezi roky, řekněme, 2010 a 2019, tak se tady přijalo několik norem na ochranu spotřebitele, bankovních klientů a podobně, které to prostředí narovnávají. To znamená, dneska ta situace je úplně jiná. Ale my tady přijmeme něco, co bude platit do minula i do budoucna. Takže já
musím říct, že podporuji tu sněmovní verzi, do budoucna se nebráním nějakému vylepšení, ale ta diskuse, kterou tady vedeme, tak když už takhle to chodí mezi těmi jednotlivými komorami, tak se má vést před tím, než dojde k tomu konečnému hlasování, a ne až potom, kdy to je vlastně ve fázi ber nebo nech ležet. Já vám děkuju za pozornost.